Vítám vás u videa z Remodel Racing opět u pokračování tady na, doufám, že nesekací kvalitě u 14, teda na mý stránce, kterou jsme začínali. Akorát já nevím, jestli bude sekací nebo ne. My tady máme zase dojet do 1 minuty. Hlavně ne, tohle není ta sekací, takže doufám, že to pojede rychle. 1 minuta. Na to to bude hrůza. Úplně stihnout to. Hlavně konečně se mi podařilo, nebo aspoň ne, že mě, ale tomu a aspoň v těch ty videa, těch 9, nebo kolik jsem tam měl na YouTube, vyšla úplně všechna. Právě dnes, ještě 17.6. Akorát, že teďka si myslíte, že já trochu zaostávám za ostatníma, ale já to doženu, když nevím, jestli jo. Nechce někdo překvapit? Nevím. Ten teda překvapil, jak tam nabůral. Tady já pojedu s tímhletím, proč ne? Hlavně, že já bych si měl koupit nějakou tu lepší karosérii. Lepší fronťák. Akorát já teďka nevím, kde je cíl, jestli to vůbec stihnu do té 1 minuty. Čeká, hlavně nevím, kam letím vůbec. Že to bylo pozdě řečeno. Tohle jako taky špatně nepadlo, nevím, proč nás to pořád hází dolů. Stopka. Dostanem. Jo, přeletěl to, dobrý. Teď musím ještě předehnat ty dva patlase přede mnou. Když ne, spokojím se jenom s těma, s tou 1 minutou, jestli to vůbec dojedu do té 1 minuty. Ako byl by dobrý nějaký boost tady nasadit, ale teď je šance na boost, že tu 1 minutu to ne, asi nebude stačit. Ne, já to řekám. Ale tak stůj ty vypadlanče. Nejdřív se to nejdřív to vypadalo tak nadějně na to první místo. Ale potom... No vidět, už je v cíli, už to porazil, já jsem dojel už druhé, upadl mi ještě k tomu kola. Ale, obrazovko, zůstaň na místě. Já si koupím nějakou tu lepší karoserii, to mě nebaví tohle. Jo, teď já mám, tady tuhletu. Počká, co? No, tohle nebo ne? Teď já si koupím tuhle. Počkat, use, aha. Use, aha. Mně třeba nenapadlo, že jsem mohl utratit tam těch 50. Jeli co byli na začátku, hlavně tuhle tu už jsem měl koupenou. Takže nevím, proč mě to tam jako nastavovalo. Hlavně nevím, proč jsem tohle nezačínal s tímhle autem. Asi nevím proč. Jsem o moc rychlejší než to předtím. Hlavně tady jsou silnější soupeři. To jsem přišel o 4 minuty nějaký závodím, takže bych to na to první místo měl hned, i když teď se držím pořád na 3. místě už od startu. Dotahuje se na mě částečně. Teď tady zkusím front flip. Ty mě popostrč, ale ne dolů. Jasně. Vy dva se předjeďte, ale ty hlavně nepředjíždějí míně. Protože na tom 3. místě jsem teďka celý závod, co je, do těch 18 vteřin. Nebo těch 20, co teďka závodím.
Jo, chci jet nahoře, ne dole, ty. Mám pro tebe pojmenování. Já ti ve videu to radši říkat nebudu. Jo, tak tady jsou všichni. Tady jste se namačkali, panáčkové. Nebo spíš autáčkové. Ty mě uhni. Jsi byl za mnou, jsi měl byl přede mnou. A skočil to. Ty tady, nevím jestli budeš, padám. Zase. Dělám front flip. Tady, srazí mě tohle, jasně, jak jinak. Já jsem zase třetí. Zajímavý, to třetí místo mě nějak má rádo. Jo, dobrý, spadnul tam i tenhle ten. To je blbec teda. No, nemyslím tebe, myslím toho před tebou. Tím sám nemyslím. Mám proč tam despoty? Inteligente. Tohle jako fakt jako nechápu, jedu tohleto už 6 minut, pořád jako se mi zdá, že je to nějak na dlouho. A mě teď si udělal chybu, kamaráde, a já tam nahoru vyšplhal. Jedu první. Snad mi to vydrží. Pojedu tou nejvíce hornější cestou. Aspoň mám výhodu. Trochu teďka sekací kvalita, jenže já myslím, že už brzy bude finish, který tady zrovna porážím. Skáču, vypadly kola, ale to nevadí. Je 62 vteřin, no to jasně. Tak race, já jdu na tu 15, akorát teďka nevím, kolik levelu v tomhle tom dám. 7 sněhuláků, je. Tak to bude teda na dlouho. Porazit všechny sněhuláky v jednom závodu. To možná zvládnu, možná ne, nevím. Hlavně mě nepředjíždějte, já si to... Jo, stejně to přeletím, jenže to si hned vezmu spát, vezmu si zpátky. Take down, husi. Dvojtej boost. Ale ne... No, já nechtěl nadletět z toho sněhuláka, no tak... Stejně potom asi udělám nějaký další... díly, který... Co jsou tady moje dvojitý boosty? Když jako jeden vy potřebujete... Nebo když dáte dva boosty najednou... Tak jako se vám... objeví jeden a pak se ono čte další. No to jsem zjistil, že je dobrá věc, že jsem to asi zapomněl, nevím. Hlavně jak jsem to rozpovídal, tak asi udělám další nějaký díly ohledně toho, co se týče těch vedlejších úkolů. Samozřejmě, pokud to vyjde, tak udělám i ty lepší garáže, nákupy lepších aut, nebo tak. Protože s těma lepšíma autama to vždycky jde, dobrý závodění. Takhle na první místo, sněhulák teďka přeletěn. Akorát nevím, že potom si udělat ještě ten vedlejší, teďka tenhle ten vedlejší úkol, ale ne na první místo, ale nad sněhuláky. Že bych se potom vrátil u dalšího závodu, jo, to bych docela bral, akorát tohle nesmím udělat moc dlouhý, aby to zase nevyšlo na YouTube, protože chci to maximálně udělat tak do 15 minut, akorát nevím, ale kdy to vydám, hlavně teďka, kdy jsou vydaný všechny videa, ty to jsem měl v plánu, nahrává se ještě jedno, tak nevím, kdy společně s tímhle, tenhle by se nahrával tak zítra přes den, nejspíš. Tak, ještě konečnej na čumáku. Tak já to jdu udělat, demolovat těch 7 sněhuláků a vrátím se, až to udělám.
zbývá jeden ošklivý sněhulák, jenom jako těch 7 mám. 7 jsem měl, jenže těch dalších, ty další ne, takže na tu tisícovku se jako hodně dlouho budu šetřit. Každopádně já jdu na 16. level, protože nic jiného mi nezbyde, protože ty sněhuláky stejně nenazbírám. Uvidím s lepšíma autama, třeba jako tohle by bylo dobrý, kdybych měl akorát. Nevím ho, jestli ho, ty toto. One takedown. Jak si přeješ? Klidně to udělám. A hned s tím letím. Spertem, ježiš, já mu to musím dát airco pro reset. Vyresetovat level, protože tohle nejde. S nima. Tohle jsou úplně prvotřídní magoři. Kdyby se to takhle dalo říct. Lupin na začátku. Já nechci nahoru. Já radši hned dolů. Ježiš, já jsem první. Klidně. Ten takedown udělám někomu, který je tady. A jo, takedown. No, kruci, ne. Spadni tam, dělej. Spadni! Yes, takedown. Dvakrát doksem se. Jo. Dokonce dva. Tak to je teda štěstí. Dva boosty za sebou. A to se nepočítá ten boost, co bych měl jako za salta. To se jede rychle. Nebo to není? Nebo to byl jenom jeden boost? Ha, nechápu. Jsi jenom jeden. Mně tady se to na čas nepočítá, tak si tady udělám i backflip. Když můžu i frontflip, tak můžu i backflip. Proč ne? Není teďka 12 minut, takže nevím, jestli stihnu ještě jeden level. Nebo nahoru. Stromečky? Jsi? Konec, teďka mě napadá ještě na jednu hru, co se týče závodění, jenže nevím, jak se jmenuje. Je to se zmizená s těma autama, to není úplně to, co vidíte tamhle ten třetí vpravo od zhora. A zase nahoru, napadá mě nějaká jiná hra, jenže nevím jaká. A hlavně co vidíte jako třetí vlevo, tak to natáčet nebudu, protože to si myslíte, že mám rád v haučičí hry někdy. No, někdy to tak určitě bude, jenže. Na takovým jako závodní hrách nebo takový haučičí jsou to prostě pro mě. Nebo nevím. Ty holčiči se taky občas můžou jako líbit i klukům, nevím. Vhodná chvíle pro salto, saltovací auto. Nevím, jestli tohleto video už ukončit, protože fakt se mi to nechce do těch 14, ano. 275. To je teda úlovek 528. Nebo bych. Já si ještě tady si udělám druhý na pohár, ale to už udělám asi samostatně. Pro toto video bych se s vámi rozloučil, nechci to zase moc protahovat, aby to na YouTube nevyšlo. Doufám, že jste si video užili a já se s vámi loučím, tak ahoj.